Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Bouzi, strašně duj, tu modrou havěť zlikviduj. Tentokrát ty zatracený modrý šmouly konečně dostanu. Přesně před rokem se Šmoulinka stala jednou z nás. A proto budiš tento den ode dneška navždy zván Šmoulinčin den. Já jsem Šmoulinka! Já vyšmoulil jsem ti malý dárek, Šmoulinko. Voní nádherně. Děkuji ti, taťko Šmoulo. Upekl jsem ti speciální Šmoulinkový dort, Šmoulinko. Děkuju, mlsou mi. A tady máš překvapení, Šmoulinko. Až prýmaři, to je tak milé. No páni, já ji taky musím vyšmoulit dárek. Když si Šmoulinka nasadí tyhle růžové brýle, bude myslet, že jsem nejhezčí šmoula. Co to je? Všechno vypadá normálně. Aje, nefungují. Co budu dělat? Aha, duha. Taťka Šmoula říkal, že duha někdy dokáže dělat pravá kouzla. Kdybych si jen vzpomněl na kouzelné zaklínadlo taťky Šmouly. Duho, duho, při mě stůj. Tyhle brýle očaruj. Páni, fungují. Jsem ze všech šmoulů nejšmoulovatější. Šmoulinka mě bude mít ze všech nejradši. Nemám rád tanec. Ta bouřka vypadá hrozivě. Až se bouře rozběsní na šmoulí vesnici Azraeli, vichr odfoukne všechny šmouly do řeky a voda je zanese přímo do mé sítě. Šmoulinko, Šmoulinko, ty jsou pro tebe, Šmoulinko. Ty jsou krásné. A jak se třpítí? Děkuju ti, kotile. Hned teď si je nasaď, Šmoulinko, a podívej se na mě. Bude pršet. Máme poslavnosti. Ale vyzkoušet si je můžeš. Je, mináčku, já se bojím. Vyzkoušej si je hned teď, Šmoulinko. To je hurikán. Rychle se schovejte do jeskyně. Nasaď si je hned teď, Šmoulinko! Kotile, pomoc! Šmoulinko! Šmoulinko! Ué! Pomoc! Pomoc! Já uletím! Vydrž, Šmoulinko! Jdu ti na pomoc! 95, 96, 97, 98... Všichni jsou tady, jen Kutil a Šmoulinka ne. Komáku, Nešiko, mrzoute, pojďte za mnou.
Nemám rád bouřky. Tentokrát je první ty, nešiko. Tak jo, koumáku. Někdy bych ti nejradši řekl, mám tě plný zuby. Ve vesnici nejsou, podíváme se k řece. Nějaká malá modrá nechutná tečka. Jupí! Moje lodičko plují. Ale. Chytil jsem drahocenou kořist. Ach, Gargamely, ty jsi tak hezký. Ztratila si svůj modrý rozoumek. Co pak je po bouřce? Čertu! A já chytil jedinýho mrňavýho šmoulu! Měl jsem použít víc bouřnýho prachu! Ach, Gargi, ty jsi nádherný! Gargi? Nádherný? Blouzni z toho hrozného zážitku, Azraeli! Ty jsi ale roztomilý macíček! Jsi to opravdu ty, Azraeli? Šmoulinko, kutile! Šmoulinko, halo, kde pak jsi? Jo, Šmoulinko, kde pak jsi? Nemám rád křik. Taťko Šmoulo, Šmoulinko odnesla bouře, nemůžu ji nikde najít. Musíme hledat dál. Šmoulové, rozdělte se. A lovu zdar! Nemám rád rozdělování. Nikdy nepřiznám porážku, Azraeli. Nikdy. Když jeden plán nevyjde, vymyslím jiný, ještě ďábelštější, dokud to bídné šmoulí plémě nevyhladím. A tolik námahy, tolik bouřného prachu, taková obrovská síť a žádný šmoula kromě. Nebuď smutný, jsem tady já, Gargíku. Zmrkni, ty odporná, bídná šmoulino. Ty jsi tak hezký a roztomilý, jsi jako hudba, jako poezie, jsi jako... Tak dost! Přestaň! Dělá se mi špatně! Ale... Mlč! Musím vymyslet, co s tebou udělám, nebo tě dám sežrat Azraelovi! Už to mám to! Proměním tě ve svou otrokyni, budeš taková, jaká jsi byla, když jsem tě stvořil! Hele, útržek šmoulinčiných šatů. Ha, naše domy, kdo to mohl? Gargamel. Ach ne, jestli si šmoulinka nasadila ty brýle. Můj princ, ty, jen ty. To je ona a zpívá. Asi má na nose ty brýle. Chudinka malá, jen jsem chtěl, aby měla ráda mě. Gargi. To je pro tebe, šmoulinko. Teď, když tě mám v moci, přivedeš mi ty bídný šmouly přímo pod ruku. A sundej ty nevkusný brejle. Počkat. Vždyť ty jsi ten obyčejný zlý škaredý Gargamel. Už letím, šmoulinko. To určitě ty brýle. Ach, ty ošklivý zlý čaroděj. Máš pravdu, jsem zlý, moc zlý, není to páječný. Tak a teď do díla. Ne, prosím. To je šmoulinka, taťko Šmoulo. Musíme ji vysvobodit. Nemám rád Gargamela. Po koupeli v tomhle lektvaru, šmoulinko, budeš stejně zlá jako já. Jsem šmoulové! Uteč, šmoulinko, uteč! Gargamely, hned je pusť! Co to říkáš, pustit je? Nikdy! Azraeli! Hlídej je, než tam ponořím tu šmoulinku! Jsi zlý, mrzký a škaredý, Gargamely!
opakuj to, to je rajská hudba pro moje uši. Tlamoun má chuť na dobrou. A ne, ne. Tlamoun chce něco na zub. Ale jistě, jistě, Tlamoune. Všechno, co potřebuješ, je ve skříni. To je všechno moje vina, taťko Šmoulo. Kdybych nevyrobil ty růžové brýle... Růžové brýle? A fungují? Až moc, v tom je ten problém. Teď nám možná přijdou vhod, kutile. Tlamoun pořád hlad. Ale já už nic nemám. Já rozuřím, když mít pořád hlad. Ach, pane Tlamoune, řeknu vám, kde najdete jídla, kolik budete chtít. Kolik budu chtít? Mňam, mňam, mňam. Nasaďte si tamhle ty brýle a uvidíte jídla dost. Brýle? Podívejte se sám. Ne, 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 nedělej to! Ne. Kouzelník vypadat náramně chutně. A kocour taky. Ne, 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 to je omyl, Tlamoune, to dělaj ty brýle, ty. Rychle pryč, Azraeli. Já! Tlamoun rád dobrůdky. Ne, ne, ty pryč, nech mě, já nejsem to, co si myslíš. Nemám rád smích. Hurá, ať žije Šmoulinka! Hurá! Jubi! To jsem to pěkně pošmoulil. Haló, kutile, ty nejdeš na moji slavnost? Kutile, je ti něco? Do toho, Šmoulinko, šmouni mi jednu pořádnou. Zasloužím si ji. Opravdu pořádnou? Co nejpořádnější? Kutile, opravdu ji chceš? Čestný šmoulí! Tak jo, tady ji máš. Ale... Já myslel, že se na mě zlobíš kvůli trampotám, které ti způsobily moje brýle. Ty brýle si vůbec vyrábět nemusel, kutile. Co? Co? Nemusel? Ne. Mně se líbíš takový, jaký jsi. Vážně? Páni, tak to ti šmoulnu, to nejšmoulovatější dáreček. Nemám rád pády.